I hned po vyhraném zápase Patrika Kinsla jsme vyspovídali i jeho velkou oporu, ženu Pavlu. Jak dlouho očekávaný duel prožívala? Jako jsem nadšená, mám fakt jako velkou radost a vlastně to bylo skvělý, jednoznačný a jsem spokojená. Prožívala jsem to intenzivně, ale po těch nějakých 2-3 jako takedownech jsem jako věděla, tak to je v pohodě. Jakože, no, chtěla jsem, aby to ukončil, ale zároveň jsem jako věděla, že to je safe, že jako na něj nic jiného nevymyslí a Paťa to ubrání. Takže minimálně na body, že to jako klapne 100%. Mají manželé nějaký pozápasový rituál? Vím, že se totálně zprasí na snídaní hotelový, to je jasný. A pak se uvidí. A no, takže tak. Jako rodinu je nyní čeká dovolená. Asi na týden a potom odlítá do Kanady s Davidem Dvořákem jako trenér. Jak vnímala fanoušky svého muže v O2 aréně? Přišlo jí, že měli převahu? Minimálně lidi, co byli kolem mě, mu fandili, takže z mýho okruhu to tak jako vyznělo, ale nedokážu říct, jak se celá hala, se upřímně, že kolem mě ty lidi křičeli hodně intenzivně, stejně jako já, takže tak.